Volám pana Doležela. Halo, halo, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Doležele, dobrý večer. A protože jsem teď skončil jeden pořad, tak ještě musím dát vaši znělku, tak vydržte chvilku. Jistě, už se nic neděje, je to připravené. Je to připravený, výborně, děkuji. Pouštím vaši znělku. Ano. City of Los Angeles. This is your universal perspective with Joseph Dolezal. Ještě jednou dobrý večer, pane Doležele. Já vám přeju dobrého večera taktéž i posluchačům, i když my tady máme teda v podstatě 11 hodin dopoledne, ale přesto vám přeju dobrého večera. Ano, vlastně já zapomněl, máte 11 dopoledne, u nás je 8 hodin večer. Já vždycky zapomenu na ten časový rozdíl. Pane Doležele, my jsme se domluvili, že se nejdřív vyjádříte k událostem posledních dnů, tedy určitě vám neuniklo, že se na meetingu na náměstí Václavském, kde byly opravdu světově známé osobnosti Marine Le Pen, Jenny Sekli, Atkins, Matteo Salvini tam nebyl, ten byl jenom ve zdravici, ale Geert Wilders a další, takže se tam stal incident, do kterého byli zapleteni taky komunisti, a už se mi ptali lidi, že by slyšeli, pokud o tom víte, váš názor. A pak se dostaneme k tomu tématu o tom dalším. Tak prosím. No, v podstatě takhle. Já jsem samozřejmě zaznamenal a vedu v patrnosti, co se tam událo, i když přesně nevím, slyšel jsem, že tam byl nějaký problém s komunistama, ale problém, který jsem hlavně zaznamenal já a kterýho jsem si všimnul a pravděpodobně většina lidí a nezasvěcených lidí, bylo třeba to, jak tam lidi vystupovali tím způsobem. Připadalo mi to, že to bylo všechno připraven zvenku, jestli víte, co myslím. Že to byl, vlastně to byla souhra vnitřní i vnější nepřátelské strany. Protože třeba ty lidi, kteří tam pískali i při hymně, ano, tak jsem si všiml, že jako asi 80% z nich bylo zahraničních lidí, nebo mě tak připadalo. Byli tam vyfoceni dokonce lidi asi 2-3, kteří putujou, jak myslím po demonstracích třeba u nás, nebo ve Francii, nebo rozumíte mi? Ano, rozumím. To jsou profesionální protestanti. Ano, ano. Někteří dostanou zaplacen, je jim úplně jedno proti čemu, nebo jak protestujou, dostanou cedule a nebo píšťalky a plán, co mají dělat, a to taky dělají. Takže to podle mě byla většina těch, myslím, že stáli na pravý straně, ano. Když se koukáte dolů na Václavský náměstí, tak ty byly po pravý straně. Ano, byli. A byl tam takovej, bylo to, to bylo až trošku k smíchu, takový ten chlapec, nebo to už byl pán ve věku s tou, vypadal jak voják a ten tu kšiltovku takhle vlastnil, jak tam hajloval. Všim jste si? Ano, samozřejmě. To hned použili. To, já aniž bych věděl, o co jde, ještě to jsem viděl jako vlastně ze začátku. Jsem říkal, no tak to je jasný. Já doufám, že neprovedou nic víc, než tohle to taky neprovedli. Ale aby zhatili prostě to vystoupení, který bylo stěžejní, ano. Já myslím, jak pro SPD, tak pro Tomia Okamuru,
tak se snažili nějakým způsobem zhatit, že jo. A jak tam tenhle ten hoch nebo ten pán hajloval, ten otočil se tak a tam byl nějaký starší chlap, který mu rukou dal pokyn, jako aby tu ruku dal dolů nebo whatever, tak jsem si říkal, tohle určitě budou točit, to je jako záběr z akčního filmu, a jsem říkal, jsem zvědav, zdali to budou opakovat, jestli to udělal správně. Víte, jak jsou ano, záběry, ano, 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 dobře, taky to bylo natočené. Z jiné strany to natočí a tak. Takže to okamžitě jsem si všimnul a ale abych vám řekl pravdu, tak jsem očekával, že bude větší zle, než bylo. Jako to, ty provokace, které tam byly, to byly takový spíš dětský provokace, které se daly očekávat. A ono je těžký radit takhle na dálku, že jo, nejsem u toho. Ale myslím si, že přesto, že došlo k velkým provokacím, tak to nebyly tak velký provokace, aby to zničilo celou tu pointu a celý ten význam toho vystoupení Tomia Okamury, včetně těch světových špiček pro národnostních špiček, tak abych to řekl. Takže máte pravdu, já jsem to taky zjistil, že tam byli, jsou dokonce osobně, že tam byli lidé, kteří neuměli ani česky, a pak jsme se dozvěděli, že byli placeni, a opravdu jsou to lidé, kteří cestují od demonstrace k demonstraci po celém světě, jsou placeni za to a mají povolání protestující povolání. To je hezký, no. No, tak to je dobré hezký povolání, že jo? No, jako dřív bylo svobodné zaměstnání, ještě za komunistů, že jo, protože všichni museli pracovat, ano, tak ty nepracující, to bylo většinou svobodné povolání, tak tohle, teď je to tohle to, že je, jak říkáte, profesionální protestant, jo, nebo ano, jak se jim říká? Demonstrant. Demonstrant. Ano, ano. Já jsem vás tam také zahledl na pravé straně u pódia. Tak já jsme si tam byli, samozřejmě, že jsme z toho dělali přímý přenos. Z celého toho záznam. Ano, přímý přenos jsme dělali, ne záznam, přímý přenos. Přímo přenos jsme dělali, ano, i včetně rozhovorů se všemi těmi aktéry, a mělo to velký úspěch a osobně se domnívám, že ta akce byla velice povedená, bylo to organizačně dobře zvládnuté a myslím si, že to hnutí SPD a tomu Okamurovi a jeho kandidátům hodně moc pomohlo a budu si moc a moc přát, aby uspěli v evropských volbách. Tak, ale teď bych se... Prosím. Ano, ještě, že, abych k tomu dodal, pane Kapale. Prosím. Důležitý, protože ono, tato celá akce, že byla velice důležitá. Že byla velice důležitá a dobře udělaná. A protože víte, ty lidi, když vidějí jenom jako například VK jenom napadají SPD a napadají pana Okamuru, tak to vypadá jako, že vlastně jsou, tato strana je jakoby nežádoucí nebo málo preferovaná a přitom je to top, jak říkáte, top strana vlastně v České republice, jako myslím tím, která se zastává národu a opravdu věcí, které se mají řešit. Všimnul jsem si dokonce v tisku vás, že mají, že jim vzrostly preference po té akci, ano. Ale nemělo by to být, dle mého soudu, to není přes 9%, ale blíží se to k 15%, což samozřejmě jako nepřiznají. No. Přesně ale tak. To jsem se chtěl jenom zmínit. Přesně tak, pane Doležele, protože když byla to agentura STEM, která to uveřejnila na mainstreamu, dokonce i mainstreamoví novináři museli přiznat, že rostou preference SPD, ale když se vezmeme v minulosti výsledky voleb SPD a to všech typů voleb, tak STEM, agentura STEM, jim vždycky ubírala procenta v preferencích od 3 až 5%. Takže asi máte pravdu, že to bude daleko víc. Jistě, samozřejmě. A teď dobře víme,
jakým stylem se ubírají nebo přidávají preference podle toho, kdo to samozřejmě dělá, jaká agentura to dělá a co je v jejich zájmu. Samozřejmě, že okrádají ohlasy. Já už jsem kdysi říkal, když jsme se poprvé o tom bavili, tak jakým způsobem se to dělá. Já vím, tenkrát jsem se taky zmínil, víte to, jak Babiš tenkrát vyhlásil, že já nevím, jak je to dlouho, 2 roky, 3 roky už dokonce, že bude povinná komputerová registrace, jo, tak já už jsem vám tenkrát říkal, že to je součást toho, co potom oni vlastně tu elektroniku budou využívat k ovlivnění voleb. No a k tomu je, to je to, k čemu přichází. I když se to znám, jako zdá nadsazený, tak je to přesně tak, jak se to dělá. Nějakým způsobem tam potřebujete dostat, protože v podstatě celá, hlavně ta třída těch řemeslníků a těch lidí, kteří opravdu dělají a vytvářejí hodnoty, ty se museli zaregistrovat a ty jsou de facto potom, tím chci říct elektronicky, a tím jsou potom ovlivnitelný, protože vy, jako třeba teď tady v našem případě, co se děje v Demokratické straně a IRS, což je daňový úřad, to bude využitý i po celou dobu, co tam bude Babiša, i potom nástupce po Babišovi, že vlastně to zaregistrování neslouží ani tak k tomu zdanění, jako spíš k ovlivnění, takovej ten nástroj toho, že když budou zlobit, no tak budou mít problém s daňovým úřadem. Ano. Vy jste zmínil problémy v Demokratické straně ve Spojených státech. A my jsme tady dostali informaci v minulém pořadu o tom, že se dělá nějaký průzkum ve Spojených státech mezi mladými lidmi a oni se přiklonili k ideje socialismu spíš než k ideje kapitalismu. Víte o tom něco, pane Doležale? Zaregistroval jste to? Já to teda do této chvíle nevěděl, že takový průzkum vůbec ve Spojených státech probíhal. No, takhle. Nezaregistroval jsem nic. Taky jsem nezaregistroval, abych řekl pravdu. To je, víte, samozřejmě, že třeba se dělal ten průzkum, ale to jsou nepodstatný průzkumy. To je jako když by dělali průzkum, jestli muži souhlasí s tím, že je lepší se oženit anebo zůstat svobodný. Takový ty nic neříkající průzkumy. Protože záleží, jestli to udělají samozřejmě ten průzkum mezi 13 letejma lehce ovlivňujetejma dětma, který se vůbec nezabývají, tím spíš chtějí protestovat jenom proto, že protestujou, a nebo potom už mladýma lidma třeba okolo 28, 25 let, který už se museli začít živit a už mají trošku rozhled, o co v životě jde. Takže já, víte, abych řekl pravdu, tyhle ty různý průzkumy a názory a tak dále, já jim nevěnuju moc pozornosti, já je zaregistruju, pakliže samozřejmě jde o něco závažného, ale jako jsou absolutně podle mě zanedbatelný, protože to je, víte, on si každý udělá průzkum, jaký chce. To je jako u vás ta firma, která dělá, jak se před chvíli zmiňoval, ty preference. Preference, ano. To je to samé. Oni si udělají preference, jaký chtějí. Záleží, jestli udělají taky preference ve 4 hodiny odpoledne, kdy jsou všichni najedení a jdou domů z práce, anebo ráno v pondělí v 6 hodin, když mají jít do práce, že jo? A ty preference samozřejmě budou rozdílný od stejných lidí. Pane Doležale, ještě jednu otázku, než se dostaneme k CERNu. A Donald Trump zaznamenával zřejmě, a vidím to i podle našeho mainstreamového tisku, úspěchy v té politice America First, protože se zvedá ve Spojených státech, se zvedá zaměstnanost, zvedá se objem průmyslu, zvedá se objem výroby
a řekl bych, že se zlepšuje i ekonomická situace. Samozřejmě zadluženost Spojených států je nesmírná a když se k tomu připočítá zadluženost obyvatel, tak je to, co jsou čísla, která se ani neumí člověk představit. Ale jak to vnímáte vy, co se týče toho, té proklamace předvolební pana prezidenta Trumpa, že bude vést politiku pro americkou a nikoliv, aby pouštěl výrobní jednotky někam mimo zemi. Víte, tohle je široký téma a velice složitý a těžký téma. Já samozřejmě o tom vím. Tady dokonce dneska oficiálně oznámili, že je největší zaměstnanost za posledních 50 let. No. Oficiálně to prohlásili. To, co já vidím, já myslím, že je to o trošku lepší, ale ne, že by to bylo nějak skvělý. Mně spíše, abych vám řekl pravdu, že to, mně to připadá spíš jako takový ten vrcholný bod sinusový čáry. Víte, jak je sinusovka jde nahoru? Samozřejmě vím, ano. Ano. Takže my jsme na tom horizontu, my jsme nahoře teď v současné době, ale je to, připadá mi to, že je to před tím, než se spadne dolů. Protože všechno, a to nemyslím jenom u nás, ale celosvětově, a mluvím s různýma lidma, mně připadá, že všichni jsou takový napnutý, vědí, že se něco stane, ale nevědí, co se stane a kdy se stane. Jako teď se konkrétně můžeme bavit o Venezuele. Že jo? Víte, co třeba Pompeo nebo Bolton, tady ministr zahraničních věcí, prohlásili, že není vyloučeno, že bude i o armádní intervention, že tam do Venezuely pošlou vojáky. Načež včera prohlásil Sergej Lavrov, co je minister zahraničních věcí Ruska, že by to vřele nedoporučoval. A dneska měl hovor právě prezident Putin s prezident Trumpem, který trval asi 58 minut. Takže se tam něco závažného probírá a jsem, jako nikdo neví nic jako nebo ne, že by nevěděla, nemluví se o tom a já si myslím, že jako dneska třeba aniž byste to věděli, tak stojíte na hraně velkého konfliktu. Ano, to se tuší. Že jakmile tam Američani vletějí, Rusové už tam jsou, že jo, ty už tam mají letadla, všechno připravený. Takže a ani jedna strana to nebude chtít pustit, protože samozřejmě nejedná se, to se zdůvodňuje hlavně naftou, ale ona to není jenom nafta, tam jde spíš o strategickou přípravu na to, co se bude dít během 2 let. Prostě všichni si připravují pozice. Takže ta situace víceméně světová je velice napjatá. Já jsem odbočil zase z té otázky, na kterou jste se ptal. Ne, to je v pořádku, já se k tomu vrátím. Za prvé, u nás, já sleduju mainstream a tisk velice pečlivě každý den a já jsem se vůbec nedozvěděl, že by byl hovor Putina s Trumpem. To tady u nás vůbec neproběhlo. Ale jinak ještě, pane Doležale, tam ještě je další hráč. Má tam 9 000 vojáků Čína ve Venezuele. Jo, to má. Čína má vojáky všude po světě. Jen se o tom nemluví. Ano. A víte, kde jich má teď zatím nejvíc? Nevím. V Africe. Africe, ano, to vím. To, no. Takhle v Africe to vím. No, takže, jak říkám, to se všechno, všichni si dělají pozice. Jestli nepřijde něco neočekávano. Tady proti sobě bojují 2 strany. Jedna válku chce, druhá ne. Ale pro jistotu všechny ty strany teď vlastně si dělají pozice pro budoucí konflikt. Jo? A Čína
v podstatě to je takzvaný vytoužená země celosvětového nového řádu, takzvaný One World Government. Ona jakoby není agresivní, ale co se týče zásob vojenství, oni o tom nemluví, ale já bych řekl, že už jsou téměř oni stále zbrojí samozřejmě, ale už budou pomalu na úrovni tady Spojených států, co se týče výzbroje. A samozřejmě, co se týče vojáků, jako výcviku vojenského, tak to si dovedete představit, jaké je tady a jaké je asi v Číně. To vidíte i ostatně na přehlídce, když má přehlídku čínská strana a nebo tady u nás, kde jsou transvestitové a jiný LGBT komunity ve vojenských řadách. Teda už taky nesmějí, ale to víte, že to není takovej pořádek, jako je v Číně. A ta Čína vlastně už byla vybraná jako zem budoucí, aniž by to lidi pozorovali v 70. letech. Prakticky ještě dříve v 70. tam začal asi až jezdit Kissinger a připravovat teprve, že jestli si pamatujete, a vy si určitě budete pamatovat, jak tam začal jezdit a propagovat palasí jednoho dítěte. Ano, ano, ano. Na Henryho Kissingera si velmi dobře pamatuju, ten tam byl dost často. Ano, ano, ano. A to byl vlastně začátek takovej evidentnější toho celosvětového řádu, ano, který teď nabírá rychlosti a vlastně se nám jeví před očima a lidi z hrůzou zjišťují, že k němu opravdu přichází. Ty už tam mají, už se o tom taky píše, ten rekord už v několika městech a bude to v celé Číně, že podle všude mají kamera, podle v obličeje vás typuje, třeba tohle Josef Doležal, byli tam a tam. Ano, ano, ano. A dělá v tomhle a tomhle podniku, bere tolik a tolik, jeho zdravotní stav je takový, bere ty a ty prášky, je mu tolik a tolik let, má tolik a tolik dětí. To je systém vlastně toho celosvětového řádu, který teď přichází, vlastně se objevuje na povrchu. A oni podle toho potom v té Číně dostávají takzvané sociální kredity. To znamená, když třeba jede opilej a oni ho chytějí, tak to dostane, víte, jak jsou u nás nebo v Čechách řidičáky na ty body, že máme bod. Tak tohle je ten samý systém, trošku jiný, ale v podstatě takhle vás hodnotí, takže jim se objeví nejen co, kdo jste, odkud jste a tak dále, ale jaký máte body. A podle toho vás třeba pustějí, oni podle toho teď v současné době pouštějí ty lidi ven ze země. Že když máš špatný kredit, tak je nepustějí třeba do Spojených států. Když máš dobrý kredit, tak můžou jet na návštěvu. Ano. No a takhle to pomalinku plánují zavést v celém světě. Takže vlastně Čína, když už jsme začali mluvit o Číně, je vzor toho, jak si představuje ta jedna klika, že to bude ve světě fungovat. No. Ano, oni tam mají dokonce právě podle toho systému, co jste popisoval, tak oni tam nejenom, že by dostali dovolení jet ven ze země, ale protože Čína je veliká, tak oni podle toho systému neustálého šmírování určitým typům lidí zakazují cestovat i po Číně. Protože nesmějí dostat letenku, lístek. A například v Číně, a to se málo ví, jsou Ujgurové, kteří jsou islámského vyznání a jsou docela, řekl bych, militantní. A ty právě se nesmí z toho svého území vůbec hnout.
díky tomuto systému, aby prý se ta nákaza islamistů nebo islamismu nešířila dál po zemi. Tak ano, máte pravdu. Ano, ano, to jste řekl správně, tak to je. Ono sice to vypadá, jako že je to pod kontrolou, ale jako všechno ostatní, tak je to dvousečná zbraň. Přesně jako tak. Každá mince má dvě strany. A myslím, že ta druhá strana, ta negativní, samozřejmě začne převažovat. Je to otázka dalších. Já nevím, jak dalece k tomu dojde, protože my budeme mít stěžejní bod toho, jak se vyvine další dění ve světě během 2-3 let. Nastane krize už ani v podstatě ne 22, no možná 2-3 roky, kdy buď to dojde k ozbrojenému konfliktu, nebo nedojde a podle toho se bude vyvíjet vlastně celý ten svět afterwards, jo? Ano, afterwards. U nás máme v Evropě jako vzorový stát Švédsko, protože tam už tak obebli lidi, že souhlasejí a tleskají si tomu, že jim tady do té kožního záhybu mezi palcem a ukazováčkem implantují čip. A ty lidé tomu tleskají a říkají, já nepotřebuju doklady, kreditní kartu, vůbec nic. Zkrátka jenom přiložím ruku, otevře se mi auto, přiložím ruku, z bankomatu vyjedou peníze a tak dále, a tak dále. Ale oni už teďka tam taky zavádějí bezhotovostní platební styk a mají ho snad během roka úplně zrušit hotové peníze. Pane Doležale, to je ale přece totální nadvláda nad státem, nad národem, nad lidmi. Ano, ano, samozřejmě. Já nevím, víte, já ty Švédy moc neznám, už jsem taky dlouho pryč, pamatuju si, že tam byly hezký děvčata blondětý, to si pamatuju, ale jinak co čtu a co čtu o nich, o těch Švédech, to je totální rozpad. Ano. To je totální rozpad národa, teď to vidíte s emigrantama, teď jsem dokonce čet, myslím, článek o tom, že tam někdo znásilnil nějaký ten emigrant 12-letou holku nebo tak nějak, že to nebylo kvalifikované jako znásilnění. Ano. A tak dále. Prostě tam je totální rozpad. A to je všechno součást toho celosvětového řádu. Já bych to musel vysvětlit. My to trošku vydáváme z kontextu. To je vlastně, Švédsko je takový ten prioritní stát v Evropě, který jde jakoby příkladem. Ano. Norsko taky. To jsou totiž, víte, abych vám to řekl takhle, veškerá odbočím trošku, ten satanismus, který pochází už ze středověku, tak i když hodně z něj i vytvoření potom toho ty myšlenky celosvětového řádu probíhal v Německu, pak i v Anglii, tak původem ta hlavní, ta smetánka pochází vlastně ze Švédska a z Norska. Jo? Ono se to zdá, jako že oni v podstatě Švédové, Norové, že jsou neškodní, že se nic neděje, Finsko taky k tomu přidám a tak dále. Ale přitom oni tam, v těch zemích, mají nadřízenou vrchní vrstvu, která je nadřízená těm ilumináty z vrstvy, která byla vytvořena v Německu, v Bavorsku vlastně, a potom potažmu i v Anglii. Ale to už my zase odbočujeme. Ale je to prostě tak, jak to říkáte. Víte, oni jsou lidi. Takhle. Nemusíme chodit ani do Švédska, ono stačí, když
vám u vás parlament zakáže kouření, a vy to přijmete. Jo? To je otázka toho pomalého zpracování. Poprvé to neprošlo, dej to po druhý a už to prošlo. Ne, že by to vlastně v podstatě chtěli ta vláda nebo ten parlament udělat, ale jsou placení, to jsou bezcharakterní lidi, kteří tam jsou, kteří vlastně dělají všechno za peníze. To jsou vlastně nájemní, to jsou žoldáci. Ano, politický žoldáci. Ano, to jsou v civilní formě a jenom takový tam vlastně můžou existovat. Oni si myslí, že oni získají ty peníze a tak dále, ale oni nevědí, že oni během 10 let, 15 let přijdou, že se změní absolutně celá situace. Buď to tím, že jestliže dojde k tomu, to se ještě projednává, to znamená bezhotovostní služby, že budou bezhotovostní platby a tak dále, takový Babiš bude mít, já nevím, dejme tomu 200 miliard, nebo já nevím, kolik bude mít na kontě, no a fyzických peněz, protože s tím už nemůže chodit po kapsách, že jo, takže si to dá do banky, no a když bude zlobit, anebo i když nebude zlobit, tak zmáčknutím jednoho knoflíku mu to zůstane 15 korun, že jo. Ano. Jo? Takže takhle se to bude řešit. Takže potom ty lidi vlastně, který zde prodali naší zem, českou zem, tak já vím, že to vypadá, že přeháním, ale není tomu tak, který nás doopravdy zaprodali a to za peníze, tak z těch peněz potom ve finále stejně nebudou nic mít. A ty, který je vlastně platí, se jenom budou smát. Jako, když vy si pamatujete, byly různý měny, které stát měl svoje, všechny ty státy měly v Evropě, dejme tomu svoje měně, ano, měny. Ano. A teď je tam eurodolar. Ano, teďka jenom to mají. Měly vytvořená měna. Ano. Je tam jednotná měna, ale některé státy právě, jako Česká republika, zatím se tomu bráníme úspěšně, ale Slováci už ne, ty už do toho spadli a je to špatný. Jistě, to je jako s kouřením, jak jsem uváděl jako příklad. To do toho spadli a vy do toho spadnete taky, když to budou oni chtít prosadit. Oni, rozumíte, postup, psychologický postup je s lidma takovej, že vy máte málo vlastenců, který, dejme tomu, vládnou. To znamená, buď to ty vlastence, ty nejvíc, co křičej, tak ty odstraníte, nebo je uplatíte, nebo na ně něco máte. A samozřejmě to musíte dát průběh, časový průběh určitý. Ale pakliže ten národ není takovej, jako opravdovej slovanský národ, dejme tomu jako Rusko, ruský národ, tak už ten národ, který je složený z různých vrstev a složený z různých národností, tak už pomalinku ustoupí, jako jste ustoupili, dejme tomu, v tom kouření, tak dojde k tomu i, že se ustoupí tomu, když oni budou chtít tomu eurodolaru. Jo, protože to je vlastně umělá měna, která je vytvořená a tím se taky spacifikujou lidi, kteří mají třeba hodně našetřeno v korunách, dejme tomu, jako to bývalo vlastně když přišli k moci u nás komunisti, se udělala měna. Ano. A měli, já nevím, z 20 tisíc měli 5 korun. Ano. Tak to je další taková zbraň na tyhle ty lidi. No ale to nebudeme rozvádět. Spíš, co by vás zajímalo. Já se vždycky rozpovídám. Ne, ale je to v pořádku, to je zajímavé povídání. Já se ještě zeptám, jak vidíte snahy, a to taky to pochází z Nového světového řádu, o zničení a zrušení osobních aut na naftu a na benzín a zavádění elektromobilů, protože samozřejmě ty auta, které jezdí na naftu nebo benzín,
tak ty se můžou tady sednout do auta v Praze a čerpat, jet třeba tam do Portugalska přes celou Evropu a načerpat si podstatně všude v podstatě bez problému za krátkou dobu toho, těch pohonných hmot, kolik chtějí. S těma elektromobilama to nejde, ty mají omezenou dojezdnost a pak se musí poměrně dost dlouho čekat, než se to nabije a hlavně budou ty ceny těch elektroaut hrozně moc vysoký, že si je nebude moc někdo koupit. Nezdá se vám, pane Doležalé, že tato šílenství na ty elektromobily ukrývá se to do ochrany životního prostředí, tak ale že to má jiný význam a to, aby se lidem znemožnilo přemysťovat se, cestovat, svoboda pohybu, aby se omezila? No samozřejmě, to všechno k tomu spěje. Nejen, že je to lež, co oni říkají, že je to ty elektromobily, že jsou dobrý pro životní prostředí. Ta elektrika se musí taky vyrobit. Ano. Která je daleko horší, jak oni zdůvodňují CO2, že to ta produkce a tak dále, která takzvaně ničí náš vzduch, lžou. Není to pravdou a samozřejmě jako nejenže vám omezejí možnost v té a tak takzvané nezávislosti, neboli suverenity. To je další omezení personální suverenity. Ale hlavně vás vypíčně, jak jsme o tom hovořili. Všechny ty auta budou mít takzvaný black boxes, jako, jo? Černé skříně, ano, kde ano. Se zaznamená, kam jedete, kdy jste vyjel, kolik hodin a tak dále a tak dále. Pak, když to šikovně udělají a skloubí to jako v Číně s těma kreditama, no tak vám dovolí, když budete zlobit, tak vám dovolí 50 km za týden a nebo jenom prostě všechno spěje, když se na to podíváte jako z celkového pohledu, tak to spěje k ovládnutí lidí a k omezení hlavně lidí, že jo, protože pak může nastat to, že třeba vypnou elektrický proud a nenabijete vůbec nic. Jo? Ano, ano. To je prostě ideální přechod na tyhle elektromobily. Protože, jak říkám, když budete chtít zničit společnost, tak není nic jednoduššího, stačí jim vypnout elektriku. Ano, a přesně tak. To je jeden z těch prvků, jak to taky udělat. Kromě ostatních, že přejde samozřejmě fungovat internet a Wi-Fi a tak dále. Telefony. Tak všechno. Ano, všechno, ano. Já jsem četl někde a nevím, jestli to byl hoax, nebo jestli to tak je, že před lety postihly Spojené státy rozsáhlý blackout, 3/4 New Yorku vypadl proud na poměrně dosti dlouhou dobu a byla tam celá řada mrtvých bez té elektriky. A tam psali, že buď to byla zkouška, anebo to byla opravdu závada. Jak jste to viděl vy, protože si to určitě se to viděl v podstatě? To oni dělají, samozřejmě to se dělá, to je zkouška, to je jako když třeba vám oznámějí, že prasata byly nakažen tím a tím. Tak to se dělá to samý. Nebo vám pouštějí televizní seriály, třeba Game of Thrones, Hra o trůny, ano, ano. V češtině a tak dále. To jsou všechno psychologické vlastně výzkum věcí, které oni dělají, aby si udělali přehled, jak lidi budou reagovat. A mezi to patří samozřejmě i vypnutí elektriky. Protože zaprvé ta mladá generace, která už je, dejme tomu, já nevím, 13 letým nebo kolik, ty nebudou vůbec vědět, která by je, a nebudou vědět, co dělat. Nemají zkušenosti. Nás třeba učili, dívky učili ve školách učit vařit, nás učili třeba
obrábět nějaký věci a tak dále. Takže my jakž takž jsme mohli zasejt semeno, kromě řepky olejný, že jo, vy teď milujete tam. Tak, no my ji nenávidíme, ale nemůžeme s tím nic dělat. Já jsem to říkal ironicky. Já vím. Ale jako je to samozřejmě, hlavně ta smrt, která přijde, tak ta nebude z toho, že vypnou elektriku, ale z nedostatku jídla. Ano. Vy máte teda výhodu, vy máte dvojí kvalitu potravin, kterou vám tam dávají. Ale bude jedno, jestli je to první jakost nebo ta poslední jakost. Prostě lidi už jsou zvyklí nakupovat a pohodlí. A z naší generací, možná tu za náma, bude ztracená i vlastně ta vědomost, jak to jídlo vyrábět. Ano. Takže a samozřejmě potom k tomu přispívá celosvětový řád tím, že třeba Babiš vysadí všude řepku volejnou, což nám veme veškerou zemědělskou půdu a tak dále, a tak dále, a tak dále. Všechno se pomalinku dává dohromady a mezi to platí i ta elektrika a teď je otázka, jestli samozřejmě použijou k vyhubení, k našemu vyhubení nebo těch 80-90% lidí ze světa toto, a nebo použijou víc násilnou věc, to znamená, no, tak to uvidíme, jak říkám, během 2 let. Kterým... Máte pravdu, pane Doležale, protože nás třeba učili, když jsme byli mladí, děti, tak nás učili, jak třeba zapálit v lese, v dešti oheň. A my jsme se to naučili a umíme to do dneska. Já umím, jenom, že ti mladí už to neumějí. My jsme se třeba učili, jak když se ztratíme v lese, tak jak najít sever bez jakéhokoliv kompasu, a učili jsme se topografii. A to oni dneska záměrně neučejí. Takže my starší, tak kdyby vypli ten proud, tak my, aspoň teda u nás tady máme možnost si na tom dřevu, máme tady les, na tom dřevu něco uvařit. Ale pane Doležale, kdyby se vypnul proud, tak do 3 dnů je spousta mrtvých ve velkých městech. Myslíte, vidíte to taky tak? Ano, myslím, že už jsme se o tom jednou zmiňovali, ale nejen step, neboli schod k těm mrtvým. Protože chaos, no a teď vlastně lidi budou začínat si uvědomovat, že jde do tuhý. Pravdu to jídlo chybí a že musí něco jíst. Takže takový ten druhý stupínek, který přijde, je samozřejmě to, že půjdou tam, kde to jídlo ještě je. To znamená, začne se zabíjet. Aha. Takže nejen, že umřou lidi, umřou samozřejmě, protože se o ně nikdo nebude moc starat a tak dále, a tak dále, ale mladí, co budou dělat ty mladí lidi, ty právě si to budou chtít vzít násilím, že jo, to, co nemají. Ano, ano. Protože tak jsou zvyklí. A to je například, jenom to vám řeknu, se zmíním, to je, proč vám dávají a všude jsou, nejen vám v Čechách, je to třeba tyhle ty hry, jako je Game of Thrones, hry o trůn. To jsou vlastně satanistické hry, psychologické satanistické hry, kde se zkoumá, co ty lidi budou dělat, za co jsou schopní třeba udat někoho jiného, za co jsou schopní někoho zabít. To jsou, proč třeba, že zase odbočujou, myslím, že to bylo ve Švédsku, nebo udělali ty, nebo ne, v Holandsku, udělali ty buňky, kam můžou strčit starý lidi a ty se můžou sami zabít, že se prostě je... Eutanázie, ano. No. Mm-hmm. Takže to je všechno jenom, já to jenom lidem dávám dohromady,
aby si nemysleli, že to jsou, to je všechno sladěné, to je všechno, to je jak konze, když to vidíte z venkovního hlediska. To jde na nás ze všech stran. Teď jenom záleží na to, samozřejmě, k čemu oni, neboli ty ilumináty, se rozhodnou, co udělají. A taky záleží na tom, jestli budou prohrávat nebo ne, jako třeba v Evropská unie. Že jo? Takže tohle to všechno, teď o čem mluvím, ono se to zdá jako taková pohádka. Ne, pohádku vám budu vyprávět později o CERNu, ale to je všechno, co si lidi neuvědomují, ale jde to v podstatě ze všech stran. A že se zase vracím, když máte stranu politickou, která by mohla pomoct a tváří se tak a jedná tak, jako je případ SPD, a potom máte lidi, který, já nevím, z jaký příčiny, jestli jsou placený, nebo jak vůbec vystupují, jako je třeba náš anonym VK, který vlastně, já nevím, jestli to dělá, protože je zase kvůli penězům, že nebo jestli to dělá kvůli tomu, že je trošku, má Napoleonův komplex, že všechno zná, všechno ví, ke všemu má přístup. Ale já myslím, že tady je třeba si uvědomit, že on vlastně tím to, co dělá, se snaží odstranit nebo narušit jedinou vlastně, nebo já nevím, jestli kolik opravdu vlasteneckých stran tam máte, ale je to prostě, je to záměr a já nevím, jestli ten člověk, který tohle to dělá, já to chápu, že třeba chce vydat knihu, nebo že chce tohleto, nebo támhleto, ale jestli si vůbec uvědomuje, že kdyby se mu to povedlo, dejme tomu, co se vlastně stane, že vy už se nemáte ke komu jinému obrátit. Tohle je v podstatě jediná taková větší nebo největší politická vlastenská strana, no, která může něco dokázat. Ano, je jediná. Nebo, no, takže spíš by jako se jí mělo pomoct a ne jí napadat nebo znevažovat, nebo víte, ono je to všechno hezký, ale oni jsou všichni hrdinové a mluvějí a pomlouvají a tak. Všichni jsou hrdinové. Ale když dojde na lámání chleba, pak to bude úplně jiné, všechno bude jiný. Já třeba jsem pozoroval, já takový malinký psychologický přirovnání. Já jsem kdysi, co si dělal na TPC, to je Pyramid Center, to je vlastně takový práprety, neboli pozemek, co vlastníme na horách, kde nic není, široko daleko, 20 kilometrů nebo 30 kilometrů, nic není. Nejhlubší příroda, je to takový až odstrašující. A já jsem tam potřeboval něco udělat a potřeboval jsem k tomu pár lidí, ale ne kvalifikovaných, ale jenom vlastně jsem potřeboval ruce. Ano. Takže ano. Já jsem si zajel tady k takovému obchodnímu středisku, kde prodávají stavební hmoty a tam jsem si, tam stáli různí lidi, kteří chtěli práci a mezi nima i takový ty gang members, jestli víte, ty potetovaný takový frajeři a ano, tak dále. Ano, ano. Ano, a vzal jsem si tam tři, já jsem měl se svýma synama, vzal jsem tam tři nebo čtyři ty hochy a oni, jako to je cool, a jako byli takový odvážný no prostě ta energie, která z nich čišila, byla sebejistota a pohrdání. No a teď samozřejmě, když se tam člověk dostane, tak jede asi, já nevím, 30 kilometrů v middle of nowhere, jak se říká, kde nic tu nic, prostě tam jenom medvědi
jsem tam nějaký ten mountain lion, tak teď jako ujeli jsme prvních 5 kilometrů a teď už jim do řečí nebylo, jenom si nás po nás koukali, jako co vlastně jsme za lidi, protože už jim docházelo, že to je dost neobvyklý, že to není jako tamhle někde u hospody. No a samozřejmě my jsme, jako když jedete do téhle přírody, tak vás může kdokoliv cokoliv napadnout, tak jsme měli i zbraně. Ano. Takže teď se jim v hlavě začalo přenášet, proč jako my máme zbraně, když tam jedeme stavět a tak. To já si myslím, co se jim odehrávalo v hlavě, proto o tom mluvím. A úplně se ta energie měnila a tak. No a po takových, já nevím, 10 kilometrech už z nich byly jenom trosky. Z těch, jo? Ano, ty pocitovaný hoši silný, tak už byly jenom trosky, nejistě koukali a čekali, z které strany to přijde. Já myslím rána, nebo ten výstřel, nebo tak. A když jsme je tam přivezli a potom začali pracovat, tak se jim ta povaha úplně změnila. A nakonec byli rádi, že tam pracovali a změnili se i to. Ale prostě, jak říkám, to jsem se zmínil o tom lámání chleba, že ta lidská psychologie se mění. A v tomhle případě, ke kterému dojde, když třeba vypnou elektriku, proto je ta soutěž o trůny, co vám ukazujou, vlastně je jenom vlastně výzkum, psychologický výzkum, jak ty lidi budou reagovat. A v těch městech to bude nejhorší. Jo? Tam prostě to bude velice špatný. No asi tolik tomu. To jsem se zapovídal zase. Ne, to bylo velice dobrý, protože a velice poučný. Já jsem kdysi čet takovou stať od psychologa o tom, jak se pozná opravdu podstata člověka. A on tam říkal to též, co jste říkal vy, v krajních životních mezních situacích. A tak se mnohdy stává, že člověk, který se zdá v té společnosti normální, teda městské nebo lidské, který se zdá jako slabý, tichý, zakřiknutý, tak nakonec se ukáže psychicky daleko silnějším a schopnějším než nějaký ti namachrovaní svalovci, kteří se většinou psychicky sesypou. A vy jste to tady přesně popsal. Já se zeptám jinak, pane Doleželi, my jsme stejná generace. Prosím vás, jak se díváte na tu módu tetování těch lidí? Já pořád vycházím z toho antického, že rčení, že nic krásnějšího než lidské tělo příroda nestvořila. A tady se to krásný přírodní výtvor totálně, podle mého názoru teda totálně ničí. Jak to vidíte vy? Proč to dělají ty mladí a vůbec nejenom mladí, bohužel, i staří? Já vím, my už jsme se tak trošku zmínili o tom tetování v minulém pořadě. Já to taky nechápu, abych vám řekl pravdu. Ne, že bych to nechápal, já to chápu, ale nejen z hlediska toho, že ty lidi, kteří si jako mladí nechají potetovat tělo, který má dobrou kůži, všechno, takže to vypadá jako obrázek a potom je z toho smrsklej nic neříkající obraz. Já bych řekl, že je to další, jak jsme se bavili o těch psychologických průzkumech, ano, že oni dělají takhle psychologický průzkumy, co ty lidi vlastně dovolej a co udělají a jestli se přizpůsobí. To, jak jste se třeba zmiňoval o tom čipu mezi prstama ve Švédsku, že k tomu přijde. I když to není vlastně ten čip, jak se říká ten ďáblův 666 čip, to bude něco jiného. Tak to je to samé v tomhle případě tetování. Oni jenom zkoumají, co ty lidi si nechají líbit. Nejen, že si nechají líbit, ale co vlastně budou považovat za to, že je to vlastně jako hezký. Aha. To
to je vlastně už já jsem, to jsem si tuhle na to vzpomněl. Já jsem měl kamaráda a tenkrát jsme, jako to víte, jsme byli mladí ještě a tak, tak no my jsme furt, pozor, omyl, ale jako koupili jsme si tenkrát oblečení, proč o tom mluvím, na tom jednom oblečení, jako byl třeba, dejme tomu, já nevím, módní dům nebo módní firma, tak byly štítky. A jenže tenkrát se ty štítky dávaly za krk. Jako víte, třeba u šatů. Ano, byly, ano, vím. No, a on ten štítek, ten můj kamarád otrh a přišel si ho, nebo nechal si ho přičíst, přišít na klopu. Jako, že to bylo módní. Rozumíte mi? Ano. To je součást té psychologie lidský, že se chtějí odlišovat lidi jeden od druhého a když to nemůžou, mně to tak připadá, dosáhnout jinak, tak aspoň nějakým, nějakou značkou nebo něčím. A tak mi připadá i vlastně to tetování. Je to i vlastně označení a já bohužel nemám personálně, to je můj personální pocit, nemám z toho vůbec dobrý pocit z toho tetování. Nemyslím tím, jako jestli je hezký nebo nehezký, ale já spíš si myslím, že je, víte, jako se, já nevím, jak bych to přirovnal, třeba značko je první jakost a druhá jakost a tak, tak jestli ty lidi se vlastně sami neznačkujou k tomu, k čemu chtějí být předurčený podvědomně. Jo, rozumíte mi? Ano, rozumím. Že oni podvědomně přebírají to, co je módní, protože nemají vlastní názor. To vidíte například i u videí, které proběhly a lidi je všichni znají, jak se kluci nebo hoši mladí převlíkají do dámských šatů nebo do střevíčku s podpatkama a tak dále. Oni samozřejmě tyjou na tom, že to dají napřed homosexuálům, který to zdíky nosejí a jsou rádi, ale v podstatě ovlivňují i tu mladou generaci normálních mužů, budoucích mužů, aby se nejen, aby jim to nepřipadlo divný, že takhle chodějí chlapi, ale aby je změkčili. To je další součást psychologická ovlivnění té další generace. Aby jim to nepřipadlo divný, aby jim nepřipadlo divný, že LGBT community, aby to bylo všechno, prostě je to cílený psychologický rozpad nejen společnosti, ale hlavně základního článku té společnosti, a to je rodina. Přesně tak. Pane Doležale, máme 21. hodinu, dáme si 4 hodinky přestávku a já vám tam pustím ty vaše písničky, které jste nám poslali. Takže, vážení přátelé, pan Doležal si přeje písničky své, tak já mu přání plním. Pane Doležale, za 4 hodinky se budu těšit na slyšenou, ano? Ano, děkuji. Máme po přestávce, volám pana Joe Doležala do LA. Slyšíme se, pane Doležale? Velice dobře se slyšíme, ale tuhle poslední písničku jsem vám neposlal. Ne, tu jsem tam dal já. To je kvůli tomu, my potřebujeme vždycky 15 minut, jo? Ano. Já jenom, abych věděl. Výborně. Tak jo. 15 minut. A já jsem vybral tuhle písničku, protože to byla sice v české verzi, ale původně to byla americká country. Já vím, já to taky mám rád, ty country musicu. No. Tak. Pane Doležale, začneme se bavit už teď o CERNu, nebo to necháme na celý příští pořad a budeme jich mít víc, protože to je rozsáhlé téma. No, těch, my se můžeme, já vždycky třeba nakousnu kus CERNu, lidi se můžou ptát, protože to není jako na
to je minimálně na 20 pořadů, ale takže můžeme vždycky probrat jenom kousek. Tak ale začnem. Je taky dobrý, aby lidi zavolali. Ano, to ano. Znamená dát jim možnost, teď, jestli se na něco chtějí zeptat, a pak můžeme už přejít. Už tady jsou nějaké otázky. CERNu. Takže začněte chvíli o tom CERNu a potom, vážení přátelé, se dostane na vás tak zhruba od těch 9:30 na vaše otázky a telefonáty. Tak prosím, pane Rožele. No, takhle, já bych rád, aby oni neboli posluchači se ptali, co chtějí o tom CERNu tak, slyšet. Uděláme ale to můžeme jinak. Začít v podstatě jenom, já předpokládám, že všichni vědějí, co to CERN je a kde je, myslím, jako kde se rozkládá a vlastně o co se jedná. Já to můžu jenom zkrátit, že jim řeknu, myslím tím posluchače, o co se jedná, že se jedná vlastně o největší stroj, lidský stroj, který kdy byl vyrobený. O největší, absolutně největší. A v podstatě se začal stavit v roce 54, to jenom, aby lidi věděli. Ve Švýcarsku. Ve Švýcarsku, Ženevského jezera. Ano. A na hranicích s Francií. To je všechno, je třeba tohle všechno, já to opakuju, lidi si to můžou najít, to není až tak zajímavý. Akorát, že potom, když se budou dávat různé souvislosti, spíš spirituálního charakteru, tak je třeba, aby lidi věděli tu lokaci, kde je. Protože například já myslím, že nebudou moc vědět, že vlastně ten CERN, což je urychlovač, jiným slova smyslu, tak byl postavený vlastně na lokaci, neboli na místě, kde dřív byl Apollo chrám. Chrám Apollon. Hmm. Jo? Což je velice důležitý, protože to je vlastně už pomalinku přechod k tomu satanismu, který tam v CERNu probíhá. Jo? A je to vlastně Apollon, to je tam, Apollon je vlastně taky bůh, který byl postavený, kdy bylo postaveno to město Babylon, což je dneska Evropská unie. I ta stavba, jak jedna, tak druhá Babylonu, i ty Evropské unie, jsou si velice podobné, jestli to lidi zaznamenali, a vlastně směřují k jednomu a tomu samému cíli. Tak já nevím, můžeme třeba říct, ono je to velice složitý téma, ale když už teda o tom mluvíme, tak teď se zmíníme o pár věcí, které jsou dost důležitý k tomu, než začneme mluvit vlastně o samém CERNu. To jenom zase, aby si lidi všimli těm věcem, který tomu předcházeli, anebo jsou k tomu nějakým způsobem napojen. Protože to je ten CERN je vlastně místo, kde došlo k rozhodnutí a kde se utváří ten celosvětový One World Government, neboli celosvětový řád. To je vlastně, proč byl dle mého postaven. A na místě, kde byl postavený, proto jsem se zmínil o tom, že byl postavený na místě Apollonovho chrámu. Teď s tím, i když to zdánlivě nesouvisí, tak souvisí dvě takové věci. Já myslím, že sice lidi zaregistrovali, ale nevím, jestli si je dávají do souvislosti. Jestli si pamatujete, já myslím, že to bylo v roce 2016, byl otevřený Gotthardový tunel. Ano. Tunel v Gotthardu, což je v podstatě ve Švýcarsku taky. A tam probíhal
už nezakrytě, vyloženě nezakrytě satanistický obřad, já myslím při těch oslavách toho otevření. Ano, viděl jsem. Ano, a zúčastnili se tam všichni, nebo všechny takzvané hlavy z ekonomického i politického dění. Takže až by to nedávalo smysl, že dejme tomu, kdyby se tam zúčastnil, já nevím, představitel politického života Švýcarska, tak to chápu, že otevření tunelu, který je vlastně nejhlubší a nejdelší, to já myslím, že má 57 kilometrů, tak něco takového, tak dlouhé je, tak by to bylo pochopitelné. A byla tam třeba Merklová a jiný představitelé vlastně to té Evropské unie. Takže to teď přeruším tohle, já jenom chci, aby to lidi zaznamenali, o co se jedná. A pak další taková zdánlivě nesouvisející věc s CERNem, to beru, tohle všechno, co vám vykládám, to je pohádka, to je vlastně bran ze spirituálního hlediska. Takže v ten samej, nebo o rok pozdějíc, byla, já nevím, jestli to lidi zaznamenali, ukradená zlatá mince z Berlína, z muzea. Jo? Proč hovořím, to asi není nic neobvyklýho, že je něco ukradeného, vzlášť, že je to zlatý. Tohle bylo trošku neobvyklý tím, že to, ta mince měla být největší mince zlatá na světě, vážila 100 kg. A nějak moc se po ní nepátralo. Ta mince prostě zmizela, až potom se vyšetřilo, aniž samozřejmě, že o tom věděli, protože tu prej museli odvést na kolečku, jak byla těžká no 100 kilo. Tak je to zajímavé tím, že tam dole u toho muzea teče řeka. A to se zmiňuju o té řece taky sváně a o té ukradené mince. A víte, kde se ta mince objevila potom? Nevím, samozřejmě, ale řekl bych u toho CERNu. Jo? Takže byla objevená v CERNu, kde už zůstala. A ještě to jako tenkrát to nekomentovali, v podstatě by se dalo říct jako krádež, ale jako humornou takovou scénku krádeže. Jo? Přitom se jednalo o 100 kg nejčistšího zlata. Mm-hmm. To bylo nejčistší zlato, to má, bylo myslím 99,9 čistý. A to sválně taky ta mince byla takhle až tak čistá zlatově, protože samozřejmě 999, když obrátíte, tak je tam z toho značka 666. To taky jen tak na okraj. Ale máme tady první dotaz, asi na tohleto, tak já mu telefon, pane Doležavé, ano? Dobře, vemte, ano. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapé, Lubor Pešek z Brna. Zdravím. Já bych měl jenom ještě k tomu tématu, jak byste se bavili o tom tetování, tak jenom takový postřeh. Fajně by mě zajímal váš názor. S tím tetováním já teda, mě to teda fakt nic neříká, protože já si řídím jako jednoho krásného citátu z amerického seriálu Mesh. Proč si chce dát někdo na tělo obrázek, který by si nedal ani na zeď? Takže mám na to ten podobný názor. Mm-hmm. Ale mě by zajímalo, co třeba říkáte, to je v vozovkách módě roztrhaných kalhot, nebo třeba piercingu. Jako, nezlobte se na mě, ale já, když jsem roztrhli kalhoty, tak já jsem se za to styděl. A já i třeba teďka, když vidím, jako to, že má někdo roztrhlé kalhoty, tak já se začnu smát. Jako, to je něco, co by se fakt člověk měl si podle mě stydět, ale dneska oni to berou jako módu. Tak by mě zajímalo jenom, jaký je váš názor na tohle. No a ještě jenom k těm piercingům. Jako je fakt, že když vidím tady nějakou holku, která má třeba kroužek v nose, no tak promiňte, já nemám problémy říct, už jenom vysačku na ucho a máš to kompletní, jo. Prostě tuto módu já nechápu, takže jenom by mě zajímal váš názor na tady tyto dvě věci. Naschledanou. Děkujeme, naschle. Pane Doležele, prosím. No, naschledanou, ale
takhle, my budeme muset zachovat vždycky tok tématu, to znamená jak v CERNu, a ty lidi budou muset dávat otázky k CERNu. Tohle bylo už trošku, anebo potom to dát trošku mimo, mě to vždycky vytrhne potom z noty. Ale to je OK. Odpovím k tomu, ano, samozřejmě to nedává žádný smysl jako roztrhaný. Já k těm roztrhaným kalotům uvedu, ona je to móda, nebo byla móda. Já si pamatuju, vy znáte našeho společného přítele, který umřel. Ano, Radimíra, ano, ano. A já si pamatuju, když jsem přijel, já nevím, před 15-20 lety do Čech, tak jsme se tam setkali v kavárně a já samozřejmě proti, abych šel s módou, tak se přiznám, jsem ty roztrhaný kaloty měl taky, ale ne jako roztrhaný, já jenom prostě jsem tam dírku, jako, že je to módní. A pamatuju si, proč se zmiňujeme o tom našem společném příteli, protože on se mi tak prohlíd, takhle panýra, podíval se na mě ze strany, seděli jsme u baru a přemýšlel, já věděl, že o něčem přemýšlel, jak jsme ho popíjeli a on za chvíli, Josef, jako on mě říkal, že my jsme se znali od malička, nezlob se na mě, ale můžu se dět za něco zeptat, já říkám, no zeptej, víš, ty nemáš peníze? A já povídám, proč? No, já bych s tebou, když tak šel, já bych tě pomohl. A já říkám, s čím? On říkal, no, víš, tady máš ty roztrhaný kaloty, to je ostuda. takže takhle, tak asi tolik k tomu, no k tomu roztrhání. A jako piercing a to nekomentuju, to už je zase vlastně sebeprznění, to je součást už satanismu. Tolik asi k tomu. Pane Doležele, já mám návrh. Já tady mám další otázky, které se týkají toho, co jsme se bavili minulé, takže ano. My se budeme věnovat a příští pořad od samého začátku se budeme věnovat CERNu celý a zároveň, ano. Vážení přátelé, vy na příští pořad, který potom budete mít s panem Doležalem, který budete mít v dostatečné míře na našem programu, tak si připravte otázky týkající se CERNu, satanismu a tak dále, abychom měli nějaký koncept. Co na to říkáte, pane Doležale, uděláme to tak? No, můžeme to udělat, ale ten koncept, to budeme potřebovat plno hodin, takže to, ano, musíme rozložit. Rozložíme další témata a vždycky se k tomu vrátíme. Dobře, no, můžeme to tak udělat, samozřejmě. Já dostanu vynadáno, protože mě lidi psali, abych se o tom zmínil. Nicméně, ještě máme čas, povídejte ještě o tom, ano, ano, o tom CERNu a ještě, potom se vrátíme k otázkám. Já teď řeknu jenom pár věcí, abych dořekl myšlenku. Ano, ano. Takže o tom tunelu už jsem vlastně lidem řekl. To je vlastně celosvětový řád, to byl náznak toho satanismu, který probíhá, neboli oslava toho, co přichází. To znamená jedna víra a to je víra Lucifera. Mm-hmm. Jo? A ta druhá, že když jsem se zmiňoval, ta druhá věc o té zlaté mince, tak ta je důležitá z toho titulu. Ne, že byla zlatá, ani tak. To je všechno symbolický. To jinými slovy chci ukázat lidem, že tyhle ty lidi třeba a i v Německu, který jsou u moci teď, o tom věděj, jenom vyvolení, pozor na to, ne normální politici, mm-hmm. jenom vyvolení, že ta spirituální stránka je důležitější nežli politická, ta politická k tomu jenom vede, ty utečenci a tak dále. Ta zlatá mince znamenala vlastně z našich bájí, který jsme se učili ve škole, teď už je neučej, to byl, když někdo umřel, tak převozník ho přes řeku převez na druhou stranu, odkud už se nevrátil, na tu stranu mrtvejch. Jo? A k tomu, aby dostal ten člověk, když byl významný, možnost takzvaně lepšího umístění na tom ostrově mrtvejch,
tak dostával vždycky, buď to do lebky, mu dávali zlatou nebo stříbrnou minci. Takže čím takzvaná česky řečeno protekci, neboli úplatek vlastně tomu převozníkovi podle báje. A ten vlastně, ta mince byla proto tak veliká a byla ukradená a převezená do CERNu, protože to je to, co oni budou dělat, i když to lidem připadá směšný, tam se bude trhat takzvaný Wales, neboli bude se trhat hranice mezi určitýma dimenzema. Ano. A k tomu právě bude vykoupení, kdyby tím oni si symbolicky vykupujou tou mincí, která byla převezená podle báj, který samozřejmě oni tomu věřej, tak si symbolicky vykupují nejen vinu, ale i přednostní právo, jak by se dalo říct, v příštím životě, a vykupujou si i nesmrtelnost. Protože tou mincí, když vás ten převozník převez na druhou stranu, tak údajně jste si mohli, já nevím, koupit tou mincí, vám dali lepší místo v tom pekle, takzvaně v té části těch mrtvejch, a nebo dokonce jste mohl mít přislíbený potom znova zrození neboli obživnutí. To je například Šíva, socha Šívy, taky v CERNu. O tom jsem taky kdysi mluvil. A proto jsem se zmiňoval teď na začátku, to vám potom dám do souvislosti, tuto zlatou minci, která byla takzvaně ukradená, taky to myslím bylo 2016 nebo 2017 z toho Berlínského muzea. Takže to jsou zdánlivě nezajímavé věci, ale všechno do sebe zapadá do našeho tématu CERNu. To je takový předběžný klíč pro ty lidi, aby věděli, že tady se, i když je to popsan samozřejmě jako nástroj, jako stroj, výzkumný stroj národů, tak je to v podstatě věc, která nebude sloužit lidem, nýbrž bude proti využita, bude proti lidem. Ano, samozřejmě. Oni ty chudí lidi dávali tomu mrtvému obolus, to byly mědění penízky pod jazyk, a převozník Cháron je odvezl přes řeku Styx do posvětí. Takže to tak zněla ta báje. Tak já teď mu, pane, Doležale otázky, abychom odpověděli, protože se na to hodně lidí ptá, ale nejdřív mu ještě jeden telefonát. Tak, dobrý večer, Pepo. Ano. Dobrý večer, Pepa ze severu. Zdravím, vážený pane kapele. Zdravím pana Doležala. A chtěl jsem se zeptat pana Doležala. Dobrý večer. Chtěl jsem se zeptat, jak u vás probíhá proces 11. září, protože tady byly nějaké informace u nás, že se má něco obnovovat, nějaký proces a tak dále. A pak bych chtěl slyšet váš názor na společnost Monsanto. Jaká společnost? Monsanto. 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 Ano, naschle. Tak začnu od toho konce, když se ptáte Monsanto, tak to už není americká společnost, to víte. Ano, už ji to prodali. Prodali to Němcům. Němcům, ano, ano. Ano, protože tam odsaď bude, nebo si budou myslet, bude pocházet celosvětový řád. To lidi jenom jako v podstatě, víte, úplně všechno je jinak. Myslí si, že Amerika je nadřazená Německu, přitom spirituálně je to naopak. Ale to nebudeme teď probírat. To Monsanto vlastně teď se prodalo Němcům, kampany Farben, která už působila za AG Farben za druhé světové války, tak ty to prodali, no a teď snad myslím, že jsou první soudy, protože tady v Americe
by to bylo bývalo hned zaseknutý, jenže Monsanto tady působilo kvůli tomu, že jim slíbili beztrestnost, nesměli se to Monsanto, se nesmělo soudit, a dokonce teď ten vrchní ředitel toho Monsanta, který tady působil, než se to prodalo do Německa, tak dělá zase ředitele FDC, to je zase, to jsou zase lidi, kteří dohlížejí na to, aby všechno, co se týče medical, medicíny, tak bylo dobrý a nebylo jedovatý, nebo jako pro lidi, rozumíte mi. Takže to je ta ironie osudu, když to vemete, a proto zase jsem uvedl jen tak z boku ta návaznost, kam to bylo prodané, protože všechno se vším souvisí. Takže to není náhoda, že to bylo prodané tomu Farben, který už za druhé světové války vyráběl plyny do plynových komor. Ono to není k smíchu, já to jenom prostě, aby si lidi uvědomili, to není náhoda, že to prodali Němcům. Tak tady už to bylo pro ně moc horký, už se to rozkřiklo, že vlastně je to jed, že to působí na DNA, DNA, že jsou z toho rakoviny a tak dále, z toho postřiku i proti prostě absolutní, to je v podstatě další nástroj, jak zničit lidstvo. Kromě vakcín a kropení a tak dále, tak je potom tadyhle to Monsanto, kterou vlastně, který veme v budoucnosti lidem stravu, jestliže nikdo něco neudělá. Naštěstí v Rusku to tam nepustili, takže tam to bude teď vlastně obilnice světa, protože veškerý obilí lidi se divějí třeba proč po, to jsem zrovna četl článek, myslím v Čechách u vás, že se divějí proč lidi tloustnou po obilí, po chlebech a po výrobcích, které jsou z obilí. No to, protože to DNA toho obilí už je změněn a je tam ta lepka, myslím, že tomu říkáte, nebo tak nějak, která lepek, je vlastně jedovatá. To je to, co oni změnili. Jo? A, no, ale to už zase se dostáváme úplně jinam. Tak ta látka je lepek. Lepek, ano. Další otázka. Dobrý den. Sleduji americká alternativní média. Američani například nazývají stát Kalifornia posměšně Kamifornia. Americké vysoké školy jsou neomarxistické. Krom nenávisti ke všemu tradičnímu, taktéž nenávidí bílou rasu, hlavně bílé muže. A nejedná se jen o rétoriku. Například jedna škola vytvořila živý řetěz, kdy bránila bílým studentům ve vstupu do školy. Paradoxně se ta nenávist otočila i proti asijským studentům, mysleno Číňani a podobně. Jsou totiž až moc dobří studenti. Co na to říkáte? Podepsán Jiří. Podepsaný Jiří, no já nevím, co bych na to říkat měl. To je holej fakt a to není jenom tady v Kalifornii, to je po celém světě, to je ve Spojených státech. To je vlastně ta dialektika rozdílů. To znamená bílý proti černým, žlutý proti černým, žlutý proti bílým. A kdo je na to nejvhodnější? To jsou samozřejmě studenti nebo děti, který nemají zkušenosti a vládnou. A samozřejmě budete muset začítat v tom státě nebo v té lokaci, kde máte své koně takzvaně. Jo? Hmm. Což v našem případě je tady Kalifornie. Máme tady to jsou ano, neomarxisti se dají říct, ale to je špatný vyjádření. To tak označuju, ale v podstatě tady nejde o nějakou politickou stranu. Nebo to je jenom název zase pro lidi, aby si rozumíte, pod tím
když řeknete o někom, že je blbej, tak si představíte, jak asi ten blbej vypadá. Mm-hmm. Proto oni používají tyhle ty ale v podstatě to s tím nemá co společného. To je jenom další progres rozpadu společnosti. To, co dělají ty oni nevědí, že ty děti, co se učí na školách, nebo ty studenti, že vlastně jdou sami proti sobě. Oni v určitý fázi potom to bude odseknutý, tenhle ten směr, až ti lidi, kteří to řídí, ta řídící vrstva, bude vědět, že už jsou, že už vědí. Tenhle, vlastně Kalifornie je dle mého názoru stát, který vlastně jde s tím celosvětovým řádem. Z celých Spojených států Kalifornie je stát, který jde s celosvětovým řádem. To je proč třeba Pelosi a nebo kdokoliv z politiků jezdí hodně na ty konference do Evropy, nebo se setká se Sorosem. To je taky, teď se zjistilo například, že tady zaměstnanci Sidy, neboli města, mají akcie za miliony, ale oni je nemají tady. Oni je mají ve Švýcarsku. Jo? Takže když to začnete odkryvat všechno tohleto, tak zjistíte, že je to vlastně propojené. To není jenom, že by se tady pomátli v San Francisku nebo tak. To je San Francisco třeba, to je vlastně takový kapitl, neboli hlavní město pro ten celosvětový řád tady v Kalifornii. Máte tam nejbohatší kampany s chorou okolností, které vyrobili i první D-computery nový generace, který samozřejmě byly vlastně veškerý komputery, i ty, na kterých teď píšete, všechno tohleto bylo vymyšleno v CERNu. To znamená komputery, na kterých teď píšete, to znamená transistorový komputery, které byly vymyšleny, to všechno bylo vymyšleno v CERNu. Jo? To ne, že by na to přišel nějaký, nebo na Facebook, nebo jak vám tady říkají, kdo to vymyslel, jak jsou skvělí a to. Ne, tohle to všechno jako nástroj budoucího ovlivňování lidstva, k tomu byl vlastně ten komputer vymyšlený, zase přišel z CERNu. Hlavní kádry a hlavní technický kádry, který vymyslí něco nového, který je potom aplikovan mezi society, mezi společnost, jde tady z Kalifornie, respektive tady z toho údolí vědeckého, tak jde potom do CERNu k praktickému využití, zdali to jde využít nebo ne, a pak to jde mezi normální lidi. Proto znova opakuji, komputery byly vymyšlený tady, a D-Wave, jak se říká, nový komputery, které už nejsou na vypracované na transistorovém základě, nýbrž na já si vzpomenu za chvilinku, tak ty už jsou vypojeny na krychlovém systému nebo koskovým systému a zase na systému, to je dlouhý vysvětlování, vlastně který už je rychlejší, ten D-Wave computer, teď je například nejnovější, který má označení 4096, jo, to je označení toho komputeru, který už má vlastně kapacitu veškerého lidstva tady na Zemi, to znamená 7,5 bilionu, nebo kolik nás je, tak má takovou kapacitu. To už zase se dostáváme jinam. Ale to chci jenom ukázat vlastně, že všechno tohleto, včetně San Franciska,
to je proč tam vznikají tyhle ty směry a začíná se u studentů, tak tohle to všechno, to ovlivňování lidský, tak to všechno pochází tam odsaď. Myslím, z toho údolí tady u San Francisca. Samozřejmě je to tam nejbohatší, tam jsou, teď se zrovna o tom tady mluvilo na rádiu, že tam milionový plat jako za rok, milion není neobvyklej. Tam se vlastně vymyslel Facebook, nejen jako počítač, ale i Facebook, i když to přišknuli tadyhle našemu tomu Zuckerbergovi. Pardon mi? Zuckerberg. No, Zuckerbergovi. Ten já bych, já když řeknu Zuckerberg, já vůbec, moje otázka je, jestli vůbec ví, jak na tu klávesnici ťuknout. Přeneseným slova smyslu. To je taková lež obrovská. Prostě oni musí totiž těmhletěm věcem, jako je počítač nebo Wi-Fi nebo jakýkoliv technický progres, dát nějakou tvář. Aby lidi by to nepochopili. Oni dají jednak naději lidem a řeknou, ty budeš jako Zuckerberg tamhle, budeš bohatý, budeš milionář, podívej, co všechno vymyslel, i ty to můžeš vymyslet. Jo? Takže, ale je to absolutní nesmysl. Nikdy nic takového se nezdařilo v minulosti a do budoucnosti ani nezdaří. To jenom tak na okraj. No. Tak tady máme zdravici, v podstatě zdravím pánové. Jsem rád, že se Joe vrátil. Moc vám to dobře spolu klape. Vlažná kláda VK tam teď jistě zase huhlá, ale že lidi ho ale prokoukli, toho čučka, že píše Petr z Prahy. Tak to je jenom taková poznámka. Jo, jo. Já, víte, abych se k tomu vrátil, k tomu VK, já vlastně nevím, o co tomu člověku jde. Jednak se samozřejmě divím, že vůbec lidi ho berou jako na vědomost. Rozumíte, protože já už jsem vám to říkal, jako tady, když budu s někým hovořit, nebo kdyby došlo k nějakému soudnímu řízení, nebo k něčemu, tak mě zavřou rovnou do blázince, když bych řekl, tadyhle pan VK říkal, jako co tím chci říct, nebo tady je takový pravidlo právní, já myslím, že u nás taky existovalo, jedna paní povídala, tady Hersey, nebo jo, Hersey se tomu říká, ona říkala, to není brán jako důkaz, když je to anonymní, hersej. To kdokoliv může říct, cokoliv může říct, a logicky by to nemělo být jako právoplatný tvrzení, nebo jako berná mince. To je přeci nesmysl. Já mám problémy s lidským chápáním, jako já mám celkový problémy s lidským chápáním, ale chápu, že na to můžou lidi skočit, i když zase nechápu, jak na to můžou skočit, když je evidentní, že ten člověk použije, já nevím, 30% pravdy, to má ještě z interních zdrojů, samozřejmě ne z vlastní hlavy, nebo díky nějakým informacím, to má někde donášeče, který mu to řekne, ale tím on si získá informace k tomu, aby potom mohl ovlivnit lidi, kteří potom otevřou pusou a řeknou, no jo, ale to jsem nevěděl. A nebo najde špínu, na každýho najdete špínu. Na kohokoliv najdete špínu. A nebo pomluvy. Jo, to je vždycky tak. Takže já prostě, když se zmíníme o tom člověkovi, myslím, že je to Václav Konopník, nebo tak nějak se mu přezdívá. Já nevím, i jsem slyšel vlastně v podstatě z vašeho programu, že pan Okamura ho snad vyzval tomu, ať si spolu promluvějí. Ano, vyzval ho na duel u nás ve studiu. Ano, ano. Samozřejmě, že to neudělá. Už jenom to, že to neudělá, by těm lidem, který mu ještě věřejí, tak by jim snad mělo být jasný, že je tam něco, aspoň něco málo v nepořádku. Že člověk nechce, aby byl viděný.
když nechce vědět ty výmluvy, jako že nechce, že má biznis, nebo teď každý z nás máme biznis, každý něco riskujeme, každý máme rodinu, já nevím, čím se vůbec, to přeci není vále, to není platný argument, přeci s tím nemůže argumentovat u soudu s takovýhlema nesmyslama, že by, tak když teda se bojí toho, aby nebyl objevený, nebo aby se mu nepřihodilo něco špatného, tak v tom případě ale ti nemluví. Ano, když, ano. Když nemůže obhájit svou myšlenku a říct ano, ano, já jsem Josef Doležal a tohle jsem řekl, tak a stojím si za tím, co jsem řekl, když tohle to nemůže udělat, tak jakou kvalitu přisoudíte takovýhlemu člověku? Bez ohledu na to, jestli řekne sem tam pravdu nebo nějakou novinku. Jakou mu přisoudíte kvalitu? No přeci, teď je to velice logický. Já nevím, já vím, že to pro většinu lidí logický není. Oni si to večer pustějí takhle, jako si pustějí mě a teď to mají jako zábavný pořad, což je fajn. Proto taky pouštím písničky, když nechtějí poslouchat mě, ale jako brát to jako bernou minci k obhajování něčeho nebo někoho, když vy s tím člověkem nemůžete jít ani na demonstraci. S Tomiem Okamurou můžete jít, můžete ho potkat, můžete ho podat mu ruku, můžete ho chytit za klopu a říct, co jsi to říkal. Proč si tohle říkal, když tohle neudělal? Ale můžete to udělat s tímhletím člověkem? Nemůžete. Když vy ani neznáte, s kým jednáte. Jo? Já samozřejmě vím, že ho plno lidí zná, samozřejmě z tajných služeb a z BISky a tak dále. Musí ho znát, protože ten člověk je k zjištění během 2 minut. Rozumíte mi? Já si pamatuju ještě za mých mladých let, tak když jsem dostával zprávy, tak třeba, no, to neříkám žádné tajemství, z tabulek z ambasády, tak byly zařízení, které odposlouchávací, které podle vibrace tabulek dávali dohromady slova. To bylo tenkrát, no, prosím vás, v 70. letech. Takováhle technika. A teď, že nebude možný zjistit z telefonického rozhovoru, odkud ten člověk volá, jak se jmenuje a tak dále, během 2 minut, to musí vědět. To znamená, že ten člověk zase lže. Jo? Protože já nechci na někoho házet špínu a tak dále a tak dále, ale člověk musí vzít nějakou pozici a musí stát někde a musí stát za něčím. Pak, když to neudělá, tak nemá tu hodnotu, abych s tím člověkem hovořil. Rozumíte mi? No, takže tolik asi k tomu, já nevím, co by lidi chtěli slyšet k tomu VK, je to v pořádku, to řekne novinky, ale jako, já vůbec se divím, abych řekl i pana Okamurovi, že s takovým člověkem chce jít do nějakého souboje, my ani nevíme v podstatě, jestli je to člověk. A víte, aby to nebylo jako s těma lidma, s těma ochama, jak jsem je ves tenkrát na TPC, na ten Pyramid Center, že vykřikujou, mají řeči plnou pusu, pomlouvají a potom, to oni nepomlouvali teda hoši, ale když pomalu docházelo potom do tujo, tak to bylo o ničem jiném, úplně nikde jinde. Tak ten člověk, když teda chce za něco bojovat, tak ať teda bojuje, nebo já nevím, no, jak jsem řekl, já prostě to lidské myšlení moc nechápu, já mám problémy takovýhle, ale je to OK, já jenom jsem k tomu řekl, když už jsme na to narazili, asi co bych o tom myslel já. No. Já jsem teda taky přesvědčený, že i když vím, že nás poslouchají, protože vždycky reagují na těch svých webových stránkách, a samozřejmě urážlivě, ale to je takový folklor, tak jsem přesvědčený stejně jako Tomio Okamura, že nebude mít odvahu na to, aby k nám do studia přišel. Ale samozřejmě, že nebude mít. Teď jenom takovýhle lidi právě se ničím zakrývají. Ty lidi, kteří nechtějí, abyste o něm věděl,
ty lidi, kteří odvahu právě nemají. To jsou takovýto lidi, správně jste to řekl a počítáte správně, to víte, že nepřijde. Ano, vím. Tak. To je přeci samozřejmě. Jdeme na další dotaz. Dobrý ano. Večer oběma pánům do studia i všem posluchačům Svobodného rádia. Měl bych dotaz na vás oba, jak jste v jednom z předchozích společných pořadů mluvili o chemtrails, tak bych se chtěl zeptat, jestli nevíte, kterých leteckých společností se to týká, jestli jen těch nízkonákladových nebo všech společností i těch větších, jako třeba British Airways, Emirates a podobně. Tak a druhý dotaz, jak na pana Doležela, jak lidé v USA se na tento problém s chemtrails stváří a jestli proti němu nějak vystupují, tak jako Vladimír Putin v Ruské federaci. Děkuji, posluchač Michal z Moravy. No, jaký společnosti? Já vím o pár společnostech, ale jestli je to omezený jenom na nějakou nízkoprofilovou společnost nebo na major, na velkou společnost, to opravdu nevím, takže nechci dávat nezasvěcené informace, to opravdu nevím. Já bych tomu dodal, pane Doležele, že já informace trochu mám nějaký. Ty velkonákladové, nebo ty velké společnosti, jako třeba British Airways nebo Emirates, tak ty to nepoužívají a vidíte to podle toho, že tyhle ty letadla nechávají za sebou jenom tu krátkou malou stopu. Ale nízkonákladové letecké společnosti prodávají letenku pod cenou nákladu na ten let. A to kompenzují právě tím, že od těch dostávají tyhle ty chemtrails, tyhle ty sajlajty přímo do paliva, do nádrží s palivem, teda do toho kerosinu, a no. Za to dostávají peníze, tím pádem oni mohou ty letenky prodávat tak kasino. Takže... Ano, to je jedna věc, ale já si myslím, že je to součást taky psychologického vývoje, ty nízký ceny letenek, protože to je to, co oni chtějí, aby lidi cestovali do... To je, proč otevřeli v 90. letech hranice a dávali nízký letenky a tak, aby lidi cestovali, aby říkali, no to je nádhera tady v Tunisu a nebo a tak dále, že můžou k moři a tak. Ale to je jiná, to je ohledně psychologie. Co, já bych se vrátil k tomu chemtrails. To je složitější otázka, protože že to přidávají do paliva, něco jde přidat do paliva, ale něco taky nejde. Nejde, ano. A něco zanechává stopu, to jsou obvykle ty, co obvinují počasí, ty stopy, co vidíme, a nebo nemusíme vidět vůbec nic, a to je to, co zase bude ovlivňovat, dejme tomu zdraví, nebo myšlení, nebo co bude potom sloužit pro budoucí směr, co se bude dít, to budou hologramy, které budou promítan právě do nebe, jako, rozumíte mi? No, takže a to už bude tak dokonalý, že k vám promluví Bůh a vy si budete myslet, že je to Bůh a on to žádný Bůh není. A to je už vlastně taky takový částečný výzkum, co například tady dělali při americkém fotbalu. To zkusili, myslím, minulý rok nebo tenhle rok, kdy už tenkrát Lady Gaga, naše výborná zpěvačka satanistická, prohlásila, že bude, měla právě reklamu na tom fotbalu, to jsou nejvíc sledovaný, proto o tom mluvím, o tom fotbalu, protože to jsou časový úseky, které jsou nejvíc reklamně sledovaný, tak prohlásila, že se objeví jako hologram právě v tom mezičase toho fotbalu. No a tak dále a tak dále. Samozřejmě to bude sloužit potom i jako třeba pro reklamy, ale je to součást dalšího kroku, co oni udělají. Možná, že jste o tom i slyšeli, že se v Číně objevilo město, které plavalo v moři. Plavoucí město. Ano. Bylo asi před rokem, nebo kdy se to objevilo. To nevím, jestli to byla kachna, nebo ne, ale samozřejmě věřím, že je to proveditelné. A k tomuhle všemu právě ty chemtrails slouží. A mezi tím samozřejmě bude i
to zase souvisí s CERNem, vytvoření té třetí spirály DNA, neboli DNA, to znamená, dle mého soudu, to bude to znamení The Mark of the Beast, jak se říká, Satanovo znamení. Není tím, to nebude čip, který jako budete mít pod kůží, jak se původně myslelo, ne. To bude vytvoření toho třetího DNA, který potom bude sloužit k tomu, že vám prakticky odbourá vaše myšlení, nebo vám spíš nechá jenom to myšlení, který oni chtějí, aby vám nechali. A kritický myšlení, který máme jako neber do ruky horkou věc, protože se spálíš, to uvádím jako příklad, tak to bude odbouraný. To znamená, že už nebudeme pochybovat o tom, že je určitě užitečný, když nás kropějí, nebo na to budeme přihlížet s povděkem, protože už si ani ne, vlastně už se na těm ani nezamyslíme, jestli je to v pořádku nebo ne. A to je k tomu, čemu vlastně slouží teď, že odbočuju zase k čemu teď dochází ta mladá generace a k čemu tu mladou generaci zneužijou. Protože ta už nejen, že to bude působit zvenku, to znamená externí pomocí DNA, ale i psychologický, který pomocí univerzit a vychovávání a tak dále, nebo respektive nevychovování, že je nebudou nic učit, nebo jenom učit to, co chtějí, aby věděli, tak k tomu všemu přecházíme. No. Asi tolik k tomu. Tak poslední dotaz. Dobrý večer, pánové. Zajímavý pořad i v první hodině. Prý se má zvětšovat okruh CERNu, který má ten původní snad i protínat. A teď se vrátím k Notre Dame. Názor, jenom krátce. To není činnost jen nějakých jednotlivců, jak se na první pohled jeví, ale velice promyšlený tah takzvaných elit. Souhlasíte? Děkuji, Iva. Tak já teda, paní Ivo, mám stejný názor na to, jako vy, protože já jsem přesvědčen o tom, že to nezapálili žádný muslimové, to Notre Dame, že to zapáleno bylo. To prokázali i zkoušky a odborníci, ale jsem přesvědčen, že to bylo zapáleno tajnými službami a nebo určitě podobnými kruhy, protože to je symbol křesťanství v Evropě vůbec, nejenom v Paříži, jo, ve Francii, ale v Evropě. A má z toho, podle informací, které jsem dostal ze Švédska, tak by z toho mělo být multináboženské v podstatě jakoby stánek pro všechna náboženství, kromě toho... Multikulty, ano. Pane Doležele, prosím. No, jo, máte pravdu, samozřejmě, že to není náhoda. Teď jsem vám posílal tu fotku, ano. Jak tam ty sochy, které sundali předtím, měli všechny uřezané hlavy. Ano, děkujem. Je to jasná symbolika zase. Samozřejmě, že je to tak, jak říkáte. Nic ve světě není náhoda. A je to vlastně ten přechod, který oni si představují k tomu celosvětovému governmentu. To je to, co oni potřebují. A to je vlastně ten příchod, nebo už ta třetí světová válka, kterou procházíme, kterou napsal Albert Pike tomu Mazzinimu, kde vlastně vysvětlil, jak to bude probíhat. A jedna z těch věcí, co chtějí dokázat teď, je vlastně zrušení veškerých náboženství. Ano. A to je taky jeden krok toho, je vlastně ten Notre Dame. A nejen Notre Dame, ale i vlastně to jsou vlastně emigranti, muslimský emigranti, protože křesťané z toho samozřejmě budou mít dost, takže se začnou bránit. No a to je to, co oni chtějí. Prostě jakýkoliv, je úplně jedno, jakýkoliv konflikt, který vyvolají, je dobrý konflikt. Jo? Ano, takže ano. To je to, o co jim jde. Chaos v celé Evropě a v podstatě ovládání. V celém světě. Ano, celosvětově. Pane Doležele, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. A příště budeme pokračovat v otázkách CERNu, jenom pro vás, vážení přátelé, připravte si na příští
vysílání nějaké dotazy, co se týče toho, co se týče týkají CERNu. A my se, pane Doležele, domluvíme. Já bych to viděl jako ideální jednou za 14 dní, pokud by vám to vyhovovalo. Ještě to se ještě domluvíme. Ještě domluvíme. Takže ještě jednou přeji dobré poledne nebo dobré popoledne u vás. A já vám a posluchačům dobré noce. Dobrý večer, přesně tak. Takže já se s vámi pro dnešek loučím a ozvu se. Tak vážení přátelé, my si dáme teďka nějakou písničku a já předám vysílání Svobodného rádia. Ze studia Beta se s váma loučím a přeji dobrou noc.